Zlo, my jsme tady. Majo, ty nevíš, co dneska budeme dělat, že? My dneska budeme dělat nějakou pantomimu s kouzelným kouboučkem. Můžu taky? Tak, bude pantomima. Ano, v kloboučku. Ne, nebudeme to dělat v klobuku. Zapomeňte. Zapomeňte. Takže, bude to asi vyrovnaný. My tady máme zvířata. Budeme je dělat na pantomimě. A snad se nám to podaří dobře znázornit. Máme tady papíry, zelené podstavy. Tak, já začnu. Dobře. Beru si. Takže máme... Tak jo. No nemusíš jim to ukazovat. Dobře. On to musí uhádnout. Tak, dobře. Tak, já mám... Typněte si do komentářů. A zrovna teď. Ando. Takže typněte si do komentářů, co to jsou za zvířata. My si to budeme všimt. My si to budeme všimt. Tak, teď tady naše kolegyně. Tak. Máme. Jo, takže každá máme jeden bod. Zatím je to vyrovnaný, úplně skvělý. Tak, teď já. Tady. Tak já. Tak já mám tady na zhruba obraceně. Tak já mám to. Tak, já mám. Ano. Tak, teď. Tady ta. Hani. Takže. Tak je trošku blbé znázorní. Tak, pojď teď. Zkouzorem. Teď já. No koukám se, já se nekoukám. A teď, co tam? Takže já mám tohle. Takže já mám. Ano. Ano, to byste poznali úplně všude. Ano. Teď já. Tak, teď na tady. Doufala jsem, že zrovna tohle z toho ne. No, tak pojď, kolegyně. Asi u toho vám poradíme, ne? Ano, jo. Protože je to těžké, je to lachtan. No, možná, že to pro ně není těžký. Vy jste hlavičky, pro vás to není těžký. Ale pro některé tak, jako. Takže, teď já. Teď moje kolegyňka. Já mám. Tak já mám to. Ano. Tak teď otočím já. Takže já mám. Aha. Tak teď já. Mám tu. Tak já mám. Já nevím, jak to mám znázornit. Prostě jsem. Počkej, mám. Ano, u toho musíme vám napovědět. Já bylo to divný, je to meduza. Je to meduza, já nevím, jak to mám znázornit. Mám prostě hodně nohou. Máš jen 4. Mám jenom 4. Teď mí. It's Mario. To bude to úplně to Takže trošku dál. Tentokrát jsme to řekli, je to čáp, jo? Je ano, to... pardon. To by řekl, to by znázorný úplně každý. Ano. Tak, já, no. Že máme tu? Teď bych řekl, je to typla, že je to krtek, ale je to... Ano, má to malý nosík a je to fakt prťavé. Prťavé, jako už je to?
Ako už je to hodně. Už mě to kouslo. Je to tak, vleze se vám to takhle do ruky. Juuu, to bude rožky. Není to myš. Jo, poradíme, že to není myš. Tak, ty tady. Lidinka. Náš oblíbený. Ano. Kriky. Ano, to bych poznal každý. Ano, každý, takže teď já. Tři, točíme to. Že nekouklad. Aha. Tak tohle to poznáte. Ano. Já nekoukala jsem se. Že máme tu poslední dvě, to je duo, Co bude lepší, Tak, vyber si. Aha. Takže... Jo, pepek. Jo. To uhadnete každý. Tak, poslední jo, pro mě. Pro mě? Je? To je lehčí. Písk. No, je to podobné jako to. Předchozí je to jenom větší. A dělá to zvuky. Jo. Ano, tak. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát... Nezapomeňte dát like. Co to je? Palec nahoře. A odběr, my budeme strašně rádi. A nějaký hezký komentář. A nezapomeňte napsat, co to podle vás byly za zvířata. Tak, ano. Čau.